Dobrý den, opět vás tady vítám. V předchozím videu jsem vám slíbil, že se podíváme na to, jak se vede nářadí po nějaké době užívání. Taky si řekneme s odstupem času, co nářadí užívám, jaký nářadí už bych asi nekoupil, jaký nářadí zlobí nebo vykazuje nějaké chyby a co bych koupil jinak, tak jdem na to. Teď se podíváme na nejčastější dotazy a to se týká několika vybraných druhů nářadí, jak hoblovka, tak obě pokosové pily a stolní pila. Dál si ještě potom řekneme, jak nářadí, který běžně se pohybuje podílně, strávilo posledních 8 měsíců na stavbě, kde vybraný jedinci dostali pořádně za uši, takže už to nebudeme takovýto hraní tady v kutilský dílničce, ale museli opravdu makat. Takže to bude v druhé části videa. Teď jdeme na to, co se ptát nejčastěji. Jeden z nejčastějších dotazů je na stolní pilu od Bosche. Za mě zatím bez problémů. Za ty roky se akorát vytřídili kotouče, který v pile užívám. Na to se podíváme v některých z dalších videí. V mém okolí jsou 2 lidi, kteří pilu mají. Jeden měl problém s tím, že pila neřezala rovně a vlastně jakýkoliv řezaný materiál jakoby výjížděl do luku, když to řeknu jednoduše. Problém byl v nastavení pravítka, stačilo ho pouze na konci seřídit a bylo vyřešeno. Teď řeším druhou dílnu a jak by byla možnost, určitě bych pilu pořídil znova, nebo jsem tady tu přetáhl, to ještě uvidím, takže pilu můžu dál doporučit. Jdeme se podívat dál. Další z častých dotazů směřoval na pokosové pily, jak na 12, tak i na 8. 8 uvidíte za chvilku, co se 12 týká. Zatím se nevyskytlo nic, co by mi zase vadilo. Změnil jsem kotouč, ač v základu je, dalo by se říct, to nejlepší, co se dá koupit od Bosche, tak jsem přesto změnil kotouč a bylo to z důvodu, že často řežu věci s epoxidem, což vy, co mě sledujete, to víte. Takže jsem tam ten kotouč nechtěl ničit a pořídil jsem kotouč, který je trošku trdlovzdornej a nevadí mu tak, když řežu tady ty neúplně standardní materiály. Takže opět 12 v pohodě a můžeme přijít na 8. K samotné 8. Pila zase funguje, tam mám kotouč na stavební řezivo, pořezala komplet střechu vlastně od původních latí i s hřebíkama. Pila neskutečně zkousla tenhle rok, s tím, že zase bez zaváhání funguje. Mám ji teďka v druhé dílně. Kdybych mohl, asi bych pořídil místo 8 12, ale ne z důvodu, že by byla pila špatná, ale už bych pořídil vlastně pilu, která má velký prořez a je zase samozřejmě výkonem někde jinde. V každém případě 8 tý se nezbavím, i když mám už značně olámanou. Ulitnul mi tam špalík, rozštípal odsávání, pila přesto furt dál fachá. Opět bez problémů a můžu doporučit. Zůstane u mě a nadále bude plnit povinnost pily na špinavý řezivo, na špinavou práci. Tak jdeme dál. Pak tady máme hoblovku s protahem. Je to stroj, bez kterého se člověk bohužel neobejde. Je to i nejnákladnější položka, kterou vlastně člověk v rámci toho kutění může pořizovat. Za mě, co bych udělal jinak, určitě bych nekupoval 31, to je šířka stolu, pořídil bych 41 a to z důvodu, že do té 31 prostě uší. Takže šel bych do 41, přesto toho nelituju, opět kdybych se rozhodoval, 100% půjdu zase do Hammeru od Feldra, ať spousta lidí má výhrady vůči Feldru. Za mě stroj zatím funguje, za tu dobu, co ho mám, tak jsem musel seřizovat akorát dorazový pravítko, protože už nedržel pravý úhel, takže po nějakých 2 letech jsem musel seřídit, což není nic složitýho. To je 1 páčka vzadu. Samotné žiletky, co jsou na hlavě, jsem ještě neměnil ani neotáčel. Měl jsem samozřejmě i kliku v tom, že jsem za ty roky netrefil žádnej kus hřebíků nebo nějakého šroubu, vrutu, to už je jedno. Vždycky jsem dostal do ruky čistý dřevo, zaplať pánbůh, takže jsem nemusel ani tady to řešit. Se strojem furt čoupu podílně, zvedám, pokládám, jakoby dělám s ním spoustu věcí, které tomu stroji nedělají úplně dobře, a to zejména kvůli seřízení.
Takže i v rámci tohohle, co vlastně ho tady furt posouvám, nic se zatím nerozhodilo, všechno sedí, nastavený vejšky seděj na protahu, takže za mě stroj zatím opět bez problémů. A jak už jsem říkal, 100% bych šel do širšího, šel bych do A341. Soustruh od Jetu, zase bez problémů, funguje. Z videí víte, že to dostává celkem na frak, a to hlavně kvůli soustružení epoxidu. Takže zase nemám problém. Neměnil bych a kdybych mohl, opět pořídil bych i do druhé dílny. Co se dalšího nářadí týká, na který se ptáte, tak je ponorná pila od Festoolu. Používám jak pilu od Festoolu, tak pokud jdu do další dílny, tak tam je ponorná pila od Bosche. V případě ponorných pil bych asi taky udělal změnu. A to ne, že by ty pily byly špatný, v žádném případě. Opět obě fungují bez problémů. Jediný, co mi u těch pil přijde nedostačující, je prořez. Takže kdybych řešil pilu vlastně, co se týče podél lišty, jak už jsem říkal, v pohodě, ale asi bych zvolil některou s hlubším prořezem. Takže to je, co se týče ponorných pil. Akušroubováky, akuvrtačky, akutahováky, všechno funguje, zase ještě se žádnej nezasek, nechcípla baterka. Jedeme dál, ať se tomu nakládá, jak se tomu nakládá. Musím teda říct, že co se týče toho malého akušroubováku, tak první jsem pořizoval před 4 lety. Udělal spoustu práce. Bylo to ještě na 1,5 A baterii. Zůstal v druhé dílně, takže tam ho uvidíte časem, že pořád jede. To je, co se týče akušroubováků. Často se ptáte na brusku. K samotné brusce výhrady nemám. Samozřejmě to bruska, ke který byste potřebovali ještě další brusku. A to z důvodu, že tady ta bruska je strašně vysoká a těžká, což na broušení ploch super, ale v případě broušení některých boků skříněk a vnitřních prostor, vlastně kam se s tou vejškou nedostanete, by to chtělo ještě další brusku. Já to řeším ruční bruskou vlastně akumulátorovou. Za mě funguje, ale samozřejmě je to spíš na takovýto dočištění, není to na to velký broušení. Takže, jak už to bývá, jedna bruska nestačí. Mám ještě pásovou, ale tohle vlastně je věc, která opět dlouhodobě zase bez problémů. Pak jsou tady další akumulátoroví pomocníci, na který nedám dopustit. To je ruční hoblík, nezmar, prostě nezmar. Ohraňovací fréska. Zase já od té doby, co mám tady tu frésku, tak už nepoužívám 600, jedno z předchozích videí. Není to o tom, že bych ji, nebo že by nějak nevyhovovala nebo nefungovala, ale je to o tom, že nemusím řešit zásuvku, nemusím řešit nastavování. V tomhle případě je to strašně snadno udělané a na ty věci, které potřebuju, na to ohraňování to bohatě stačí. Dají se s tím dělat občas i drážky, to jste viděli v předchozích videích. V případě, pokud potřebuji dělat velké věci, stejně jak tady ta malá, tak ani ta druhá na to nestačí a použiju velkou frézu. Takže opět bez problémů. Samozřejmě díky stavbě jsem se dostal k dalšímu nářadí, který už tam nějakou dobu používám. Videa jste ještě neviděli, určitě uvidíte. Jeden ze strojů, který, jak vidíte, opět, ještě se mi tady z toho sype suť, který jsou za mě nepostradatelný na stavbě. Je tady ocaska, určitě se k ní dostaneme. Uvidíte ji při práci a uděláme zase lehkou recenzi. To samé platí tady pro další pilu, nechci říct multifunkční, dá se s tím brousit, řezat, osciluje, opět uvidíme v nějakém z následujících videí. Makala jak mohla, takže určitě se podíváme. Pak mám tady od Festoolu domino, jak malý, tak velký, takže 500 a 700 XL. Malý mě začalo zlobit, občas to dělá, občas to nedělá. Nedrží mi rozkmit, takže když dám
nedám úplně natěsno kolík, ale dám třeba střední úroveň, tak při vrtání vlastně to seskočí na původní, na ten základní rozkmit. Nevím, musím to ještě pořešit. A bohužel i u velkého domina mi zase nedržej vlastně jednotlivý dorazy u té čelní strany. Takže když to nastavím, vyvrtám první a chtěl bych vlastně kopírovat ty rozestupy, tak vyvrtám první, kolíčky vyskáčou, musím je znova zamačkat, znova vyvrtám druhou dírku a zase musím zamačkat podle toho, jak jsem to nastavený a pořád do kolečka. Pokud někdo Domino XL máte, dejte mi prosím vědět, jestli se vám to stává taky, mě by to upřímně zajímalo, jestli si na to mám zvyknout, nebo jestli je to na řešení reklamace. Takže opět, pokud můžu poprosit, dejte vědět. A máme tady stavebního vítěze, a to jak pro kutily, tak i pro, troufnu si říct, pro profesionály. Jedná se o ruční tady ponornou pilu nebo maflíka, záleží jak chcete. Já jsem v recenzi, kterou jsem na to točil, o něm mluvil, že je nepřekonatelný, tak díky stavbě, kde fakt zkousnul, co mohl, řezání OSB desek, to neříkám, že ten pátek na to je určený, to jenom upozorňuji, ale vydržel to, takže řezání OSB desek, řezání latí, řezání pod úhlem, spousta věcí, kde se dá využít, netaháte žádný těžký stroj, opravdu tohle je věc, která prostě, jak jsem z ní byl nadšený na začátku, tak po té stavbě to je tak, aby ležela vedle mě v posteli a byla přikrytá polštářem a dekou, protože opravdu k nezaplacení stroj. Jediný teda, co bych doporučil, pokud by někdo tady tu pilku pořizoval, 100% by se ho chtělo podívat po velké baterii, a to ne, že by ty malí to nezvládli, ale samozřejmě prostě větší je větší a to se týká jak výdrže, tak i výkonu. Takže s malýma funguje, ale ve spojení tady s 6 Ah prostě zlatý stroj a opravdu ten jako to je stroj, který je prostě na výsluní pro mě. To je k dnešnímu videu všechno. Pokud někoho něco zajímá z nářadí, který jste u mě viděli, nebo jsem myhl v nějakých videích a nebylo tady v komentářích, dejte vědět. Občas píšete kvůli válcový brusce, důvod, proč jsem o ní nenatočil, nebo spíš důvody, proč jsem o ní nenatočil, těch je několik. O tom si když tak můžeme popovídat, že by to někoho zajímalo. Ale jak říkám, kdyby někoho zajímalo, co jste viděli ve videích a nemyhlo se teďka na stole, dejte vědět, rád dotočím recenzi nebo rád odpovím. Takže jako vždycky děkuji za váš čas, sledování a budu se těšit u dalšího videa. Naschledanou.